Dobrý den, jsem Anatol Svahilec a vy právě sledujete 2 minuty s Wikipedistou. Čas. Wikipedistický jméno? Roman Vysansky. Počet napsaných článků stačí přibližně? 302-303. Super. Domovský město? Jilemnice. Hlavní činnost, téma, kterýmu se na Wikipedii věnuješ? Osobnosti, památky severních Čech, severovýchodních Čech. Nejčtenější napsaný článek? Asi Teodora Němcová, dcera Boženy Němcový. Naopak nejaktuálnější článek, který si dával dohromady, který má největší vazbu ze současností? Lukáš Houdek. Jaký největší nebo nejčtenější článek si měl možnost editovat? Jan Sokol, když zemřel. Největší chyba, kterou někdo v tvý wikipedistické tvorbě tobě opravil? Největší chyba, kterou ti opravil někdo jiný? Kopírování velkého množství textu, z čehož jsem se už poučil a nedělám to. OK. Preferovaná denní nebo noční doba psaní článku? Od 11. večer do 3 ráno. Super. Máš pocit závislosti na psaní Wikipedie? Určitě. V poslední době je tomu jediný koníček. Jaká je pro tebe představa apokalypsy Wikipedie? Že Wikipedie by neexistovala, že by explodovala? No to je svět, ve kterém se všichni na Facebooku budou ptát na úplně jednoduché otázky. To je jasný. Kolik přátel si díky psaní Wikipedie získal? Tak já jsem začal psát na Wikipedii ve chvíli, kdy začal lockdown. Téměř jako na stejno, takže jsem získal jediného. A to seš ty, tak... V tom případě kontroluji další otázkou. Kolik přátel si díky Wikipedii ztratil? Spoustu. Dobře. Který článek ti dal nejvíc práce, který ti dal nejvíc zabrat? Článek o jilemnickém povstání v roce 1945, kdy jsem fakt dopátrával strašně moc věcí. Kterýho člověka, který si psal na Wikipedii, by si nechtěl potkat? Rainer Nosek, jedno z leteckých S Luftwaffe. Který svůj článek by si neukázal svojí mámě? Určitě svůj článek o dickpiku, o obrázcích penisů. To byly 2 minuty s wikipedistou Roman Vysansky. Romane, moc díky za rozhovor a zdravíme do Jilemnice. Taky, čau.